Ahoj, já jsem Klárka a žiju ve Švýcarsku. Miluji cestování a v této sérii jsem se rozhodla, že vás vezmu sebou kolem Švýcarska nebo jiných zemí. Prostě vás vezmu tam, kam mě nohy povedou. Dobrý den, vítám vás v novém videu, na který se moc těším, protože se to týče mého auta a prázdnin zároveň. Pokud mě znáte nebo ne, tak miluju cestování a jelikož už mám řidičák a mám i auto, tak jsem se rozhodla, že si přeměním auto nebo předělám auto na to, abych v něm mohla cestovat a spát. A takže vlastně takhle začne moje nová série o tom, jak si budu přeměňovat, předělávat auto. Co se týče mého auta, tak mám Škodu Octavku Scouta, což znamená, že má velký kufr, takže si budu moct normálně spát v pohodě a bude to dost příjemný. A teď vám trochu ukážu auto, co mám v plánu, co už jsem si nakoupila a jiné věci, co budu dělat. Takže ohledně předku si nechám normálně volný dvě místa, logicky jedno, kde budu řídit a druhý, kde možná bude někdo sedět, kdyby někdo se mnou cestoval, takže tam nic nebudu dávat. Tím pádem jako budu muset všechno zahrnout do kufru a na zadní sedadla, ale to nevadí. A teď se mrkneme na zbytek. Tak co se týče zadních sedadel, tak teď tady mám věci, ale samozřejmě si sundám jako tady ty věci prostě na hlavu a dám si dolů sedadla, abych tam mohla mít matraci. Mezi zadním sedadlem a předním jako sedadlem, tak budu mít věci trochu, co se týče jako vaření, kanistr s vodou, všechno jako možný místičky a tak dále. Ještě nevím, jak si to přesně zorganizuju, ale tady to bude. Mám štěstí, že tady mám vlastně 230V zásuvku, takže si tady budu moct když tak dát nabít jako telefony a tak dále jako vepředu, kde taky můžu, ale s tím, že tady mám jako normální zásuvku, tak možná si sem dám ledničku, ale ještě si nejsem úplně jistá. Takže takhle to vypadá, když si vlastně dám ty sedadla dolů. Nemůžu si je vytáhnout, takže budu pracovat s tím, že si je jenom dám dolů. A je to trochu vyvýšené, ale to mi moc nevadí. A vlastně pod sedadla si dám nějakou folii nebo tak, aby se mi neponičily ty sedadla, jak budu řídit. Původně jsem si chtěla udělat dřevěnou strukturu vlastně na do kufru, ale uvědomila jsem si, že to vlastně vůbec není potřeba. Takže vám teď ukážu kufr a už jsem si vlastně koupila matraci. Koupila jsem si tlustou matraci kvůli tomu, že chci logicky spát pohodlně. A nevadí mi, že vlastně ztratím trochu místa mezi tou matrací a stropem, dejme tomu. Takže jsem si koupila normálně matraci jako z IKEA a je to 90 na 200 cm a to vám ukážu teď hned. Takže tu matraci, kterou jsem si koupila, tak se dá složit, což je velmi praktické, protože když bude pršet, tak si ji jenom složím, dám si ji do kufru a můžu jako sedět vzadu normálně. Jinak jsem si to naměřila přesně tak, abych, když si tam normálně vlastně tu matraci rozložím, to vám ukážu za chvíli, tak tam je 5 cm na každé straně, což mi zas tak nevadí. Takže vlastně kufr má jako metr na šířku a potom co se týče těch 200 cm nebo ty 2 metry ohledně té délky, tak jsem si všimla, že si jenom musím dát trochu dopředu sedadla a normálně jako se to tam vejde. A teď to asi rozložím, abych vám to normálně mohla ukázat. Ještě teda než rozložím tu matraci úplně, tak tady můžeme vidět, že tady mám fakt hodně místa a když si zvednu vlastně ten dvojitý kufr, což je vlastně taky praktický, že mám tu skládací matraci, protože si budu moc v pohodě jako otevřít ten dvojitý kufr. Tak tady zatím mám bordel, to si budu muset vytáhnout, ale je tam fakt dost místa, abych tam mohla mít oblečení a tak. A je tam vlastně
výška 7 cm, takže jsem si koupila vlastně kapci na oblečení, kde budu mít oblečení, a to si vlastně potom dám do tohoto kufru. Takže si myslím, že tam je dostatek místa a to je dřevěná struktura, nakonec teda není vůbec potřebná. Takže takhle to vypadá, když mám tu rozloženou matraci. Jak jsem říkala, tak si vlastně tady to můžu zvednout a vlastně rozdělit. Teď ji mám obráceně, ale abych mohla vlastně v pohodě jít k tomu dvojitýmu kufru a jít si vlastně pro věci. Jinak co se týče místa, tak tady mám teda zatím věci, už jsem si koupila jako různé věci, které vám ukážu za chvíli, ale tady je vlastně místo na obou stranách a zkusím si najít mini ledničku, aby se mi sem vešla a mohla jsem si ji sem připojit, a nebo si koupím větší ledničku, kterou dám pod to sedadlo, ještě se musím rozmyslet, ale vlastně i tak tady mám prostor, aby jsem si mohla dát spoustu věcí, což je fajn. Ať je to na jedné straně nebo na druhé, tak je tady fakt hodně prostoru. Tady když si teda lehnu a podívám se nahoru, tak mám teda hnusný sklo, ale je to moc příjemný, že můžu vidět vlastně ven. Když si teda sednu, když se snažím jako si sednout, tak nemůžu být rovná samozřejmě, protože na to bych musela mít, nebo musela bych si dát pryč tu matraci, ale když si ji teda jako znovu prostě zmenším, jak teda můžu, což je fakt velmi praktické, tak se tam normálně vejdu bez problému. A jinak to, co mi přijde taky fajn, je, že když vlastně bych potřebovala rychle odjet, tak se jenom seberu, tady rychle naskočím a někam pojedu. Taky jsem vlastně přemýšlela nad tím, jestli si nekoupím jako nafukovací matraci, ale to se mi nechtělo z toho důvodu, že za prvý bych ji musela nafouknout, kdyby nastal problém a nemohla jsem ji nafouknout, nebo prostě to nějak nešlo, tak by to moc pohodlný nebylo. Na karimatce se mi úplně nechtělo spát z toho důvodu právě, kdybych jela na nějakou delší dobu, že to není moc pohodlné. A potom na těch matracích, které jsou jako nahory, tak znovu myslím si, že to může být jako dobrý nápad, ale znova nevím, jestli by to bylo úplně pohodlné na nějakou další dobu, a taky vlastně tuhle matraci potom můžu skladovat normálně, že si ji dám jako sedačku v podstatě. Zatímco kdybych měla jako ty jiný matrace, tak úplně nevím, co z toho můžu potom udělat. Jinak co se týče toho, co už jsem si koupila, tak už jsem si koupila takovou malou karimatku, aby jsem si mohla sednout jako sama někde prostě normálně na zem. Potom jsem si koupila mikrovarnou konvici do auta a ještě jsem ji neskoušela, takže buď bude fungovat, anebo ne. Potom teda jsem si koupila malý vysavač, ale to je spíš jako obecně, to nevím, jestli budu s sebou tahat, kdybych někam jela. Potom jsem si jako z Decathlonu koupila velmi malý stoleček a velmi malou židličku, kterou vám ukážu za chvíli. A koupila jsem si to takhle malý z toho důvodu, že mi nevadí jako sedět skoro na zemi, dejme tomu. A hlavně je to praktický, že kdyby bylo hnusně, tak si ten stoleček můžu normálně takhle otevřít. Počkat. Můžu si ho normálně takhle otevřít a buď vlastně jíst vevnitř takhle, anebo normálně si takhle otevřít jako kufr a vařit si prostě tady, místo toho, abych vařila někde venku. Tak co mám zatím v plánu? Tady si udělat kapsy na suchý zip, aby jsem mohla použít vlastně celý ten prostor a mohla jsem tady mít jako normálně nějaké věci. Co se týče vlastně tohohle místa, tak právě se zkusím jako najít nějakou ledničku, pokud možno. A pokud to nebude možné, tak si teda koupím ledničku a dám si ji teda pod sedadlo, abych ji mohla mít připojenou normálně na
na té zásuvce. Teda co se týče ještě věcí, co mám v plánu, tak mám v plánu si koupit vlastně velkou roli takový ty folie na okna a vyměřit si jedno okno za druhém a udělat si vlastně na všechny okna, aby si to tam mohla jako přicvaknout. Myslím si, že to nebudu dělat žádným suchým zipem, najdu nějakou variantu, abych to mohla udělat, ale aby tam nebylo vidět do toho auta, když normálně spím. Jinak jako asi poslední věc, tak jsem si koupila zatím jako v IKEA takovej závěs jako do koupelny, ale přemýšlela jsem nad tím, že si ho vlastně zafixuju takhle kolem jako kufru, abych mohla mít vlastně otevřený, ale zároveň i uzavřený prostor, ale ještě si to musím naměřit a zkusit a asi to tam nalepím magnetem s tím, že vlastně budu moct mít právě, jak jsem říkala, uzavřený, ale otevřený prostor. Takže to, co jsem říkala s tím závěsem, je, že bych ho vlastně chtěla normálně takhle rozložit. A vlastně si ho takhle přilepit, přidělat, abych právě mohla mít jako zavřený a otevřený prostor zároveň. Myslím si, že je to dobrý nápad, kdyby náhodou pršelo, nebo kdyby bylo nějaký velký vedro v tom autě, ale nechtěla jsem mít úplně otevřeno, takže bych měla takovou jako polo variantu, dejme tomu. Jinak teda to je asi všechno na to začáteční video. Myslím si, že jsem řekla v podstatě všechno, co jsem chtěla říct. A pokud jsem teda nějaké věci zapomněla, tak to dám do příštího videa. V příštím videu budeme asi, nebo budu spíš dělat všechno, co se týče těch oken a toho kufru. Budu se snažit jako najít s tím závěsem prostě nějakou možnost, jak bych tam ten závěs mohla mít přifixovaný a jinak to je asi zatím vše. Doufám teda, že se vám toto první video z této nové série líbilo a my se uvidíme příště na další dobrodružství. Ahoj! I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.